Fakt? No. To nechci vidět. A nevím, to vypadá od tebe tohle. No. Ale to, tady, no, nej. Dělá. Juro, nedělej. Maroz, mám novější, dívej. To je. Víš, babka tak rychlá není, ale když ona bude polovat, takže to máš s tím jedno. Ale já se mám odsuděný. Jo, tady máš nový rádio, chceš? Rozbij ho, aspoň ne? Chceš náhradní díl? Velmi se 50 korun. A ty čo, to je... Dobrý, ty koko. Silas. Rozmrak to ten kontejner, nepořádně. Hej, podívej se tam s tím pytlu. S tím černým. Vypadá jak babka, že? Máte motor, na 250 korun. Motor? Nedej to, Jo! Pořádně, ještě. Je to. Ukažte se zadu aspoň, ne? Ještě celku, dobrý. No já bych to rozmlátil. Jestli o tím chytnu, tak se to utopím a